Tref se, tref se! Toč, toč, toč! Paráda! Přibrzdi si, tatíku, přibrzdi si! Super! Vpravo, vpravo, více, super! Tadíku, doprava, tam máš ještě tyčku! Před tebou je tyčka! Pojď, pojď, tady z té strany, tady, tam, tam, kolem té tyčky, slalom, tadíku, tady a tam, tam ta tyčka, vpravo, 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 více vpravo, tam, ano, kolem té tyčky, no, ještě, jedu, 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 no šlapu, šlapu, šlapej, když ti to nejede, trošku špičky dolů, trošku špičky dolů, objedeme to, oběd, objedeme, tady tyčka, tady, tady, pojď za mnou, vidíš, tak super, jedu, jedu, tam tyčka a do branky a za Eliškou, paráda. Nemíní. Ještě jedna tyčka, super! Super, nemíní, nemíní! Super, Zuzko, zaber, zaber, Zuzi! Nemiň tu tyčku, je blbě! Super, ještě jedna! A tak tady je to moc prudké. Tam je dítě. To budou trestné body.